Diamondiaka, která byla vyvinuta v našich laboratořích Ústavu BOS biologické substance, se zakládá na naší práci, kde jsme 25 let zkoumali vplyv saponinu na lidský organismus. V průběhu těchto 25 let jsme nahromadili veliké množstvo poznatků, které jsme sepsali, dělali jsme přednášky na kongresech a já jsem osobně napsal 4 monografie. V důsledku těchto 25 let došlo k změnám i v názorech na saponinové přípravky, na nároky na jejich složení a pak i v předpisech, co se týče hygieny, balení a výroby těchto. Diamondiaka je vyráběna z produktu Yucca shigera, to je palma, která roste na pouštích útahu, ale k výrobě se pak používá extrakce elektrickým proudem na základě amerického patentu, kterého vlastníkem je náš ústav. A je možné vyseparovat steránové a terpenové saponiny zvláště. Steránové saponiny mají velikou molekulu, proto se nestřebávají z trávicího traktu do krve. A terpenové saponiny ty se vstřebávají a vykonávají svoji práci, to znamená očišťování všech cév, nervů a svalů od usazenin. Ovšem plocha trávicího traktu je mnohonásobně menší než plocha cév, nervů a ostatních součástí jako svalů a z toho důvodu složení saponinového přípravku typu Diamondiaka by mělo mít 4krát více terpenových saponinů jako steránových. A to lze zabezpečit pouze už výrobou vzpomínaným patentem. Diamondiaka má veliké přednosti. V první, že má vhodné složení, po druhé, že je levnější než konkurenční, asi o 30%. Po třetí, není vázána na distributérské sítě, ale může si ji každý koupit buď v internet shopu nebo přímo na telefonních číslech a e-mailech, které máme. Diamondiaka nemá žádnou kontraindikaci s žádným lékem, protože Diamondiaka pracuje na fyzikálním základě a léky pracují na biologickém nebo chemickém základě. Diamondiaka má jenom 2 kontraindikace a to první je, že nemůže užívat Diamondiaku člověk, který má umělé kyčelní klouby. A po druhé, nemůže Diamondiaku užívat člověk, který má transplantovaný celý orgán, řekněme plíce, srdce, ledviny a podobně.